Krásný den, přátelé, vítejte u výkladu karet na měsíc září pro znamení ryby. Budeme se dívat, nebo mám otázku, co budete sklízet. Tak na tu otázku budeme vykládat, co budete sklízet v měsíci září. Ten hlavní výklad bude tím bekovským tarotem a tady tím tarotem andělských zpráv budu dokládat tam, kde bude potřeba. Takže co budou sklízet rybičky v měsíci září? Ono se dá říct, že stále něco sklízíme od toho života, že? Vždycky je to, co zasejeme, ale třeba se tady ukáže, jak se k tomu postavit jinak než dřív, jak se na to dívat nebo uchopit celou záležitost. Tak uvidíme. Takže co je tady pro ryby na září? Tak a začínáme něčím, jo, na bodě mrazu bych řekla. Na bodě mrazu, možná nemoc, oslabení, nějaká prostě nouze. Může být citová, může být finanční, protože něco tady schází, jo, z toho začátku. No, ale do budoucna jsou tu dobré vyhlídky, takže už tady jde něco možná k té pomoci, jo, jako pomoc tady v té nouzové situaci. A je to královna pentaklu, takže buď tady jde někdo prostě, kdo má a umí se postarat, anebo vás to k té energii vede, jo? Že budete spokojení a budete mít řešení, nebo bude vám zaplaceno, dostanete, já nevím, ten správný lék, jo? Prostě něco tu vaši nouzi zažehná. No, tady je to přímo rytíř poháru, jo, jenomže rytíř poháru není jenom o lásce, jo, je to jako ten milenec, jo, který přijde úplně potěšit to srdce, které touží po té potěše, přinese přesně ten pohár, který ta druhá strana potřebuje, ale taky to je karta změny, karta pohybu, takže z nějakého bodu mrazu se dostáváte do pohybu a to jemným takovým způsobem, takovým opravdu radostným, takovým, jak to říct, takovým příjemným, jemným, příjemným, milým způsobem. No, a to je ta vaše sklizeň. K vám opravdu přichází sklizeň do té nouze, jo, tam, kde jí máte tu nouzi, ať je to v čemkoliv, ať je to v práci, ať je to, já nevím, ve financích, ať je to v té citové oblasti, kdekoliv, tak vám to tady přináší ten správný lék, jo. Buď v podobě člověka, nebo v podobě ta změna nese něco, co vás zahojí. No jasné. A už ta vaše bohatost, kterou vy máte naplněnou vnitřní, tak ještě naroste do té hojnosti. Tak to je nádhera. Jo, vás to nesmírně tady obohacuje, protože se zaceluje nějaká rána, zaplňuje prázdné místo, rozpouští blokáda. Jo, ten bod mrazu se roztápí, jo, a přináší tady hlavně ty emoce, ale jemné emoce, není to bouřlivé. Jo, z rytíře máme krále, z rytíře poháru máme krále poháru, takže opravdu to lidé, kteří budou kolem vás, jako budou na vás i najednou tam budou ti, co budou chápat, vychází vstříc, jsou vůči vám otevření. No, velice hezké energie. Tak, tady to ukončuje nějakou konfliktní energii, takovou prudkou.
Jo, a může to být člověk, který na vás měl takový vliv a ten člověk končí. Nebo situace taková rozhazující, rozptylující, tak ta je tady u konce. Jo, protože už nad tím vládnete. Je tu přichází něco, co vám dává moc do rukou, že se vy cítíte splnomocnění a schopni si poradit nebo si tady něco vyřídit, pořídit, zašítit. Vlastní silou. Jo, takže máme tu i, já ještě doložím, co přesně to ESO tady nese. No a tady královna holí. Změna se týká buď dvou lidí nebo více lidí. Já ty znamení vůbec neříkám, jo. Prostě nevede mě to tak, ale tady cítím potřebu, že do té vaší akce vám může někdo pomoci, kdo do něčeho, co vás právě má obohatit, tak je tady přínosem člověk buď stejného znamení jako vy, anebo prostě nějakého vodního znamení. Jo, teď mi to tady tak přišlo. No, královna poháru. Říkám, jo, prostě je tady to znamení, jak kdyby vás chrání, vás obraňuje, nebo spíš vás brání před někým a vás ochraňuje, tak bych to řekla, je aktivní pro vás. Jo, jak jsem řekla, v té konfliktní energii, tak se na to podíváme, jak kdyby nová šance něco tady možná i vyhrát v něčem, nad něčím. Tak, co to je ta 5? Tak, nad něčím balancujete, může to být i, že vás to zaměstnává, musíte se na to soustředit, na tu věc, jo, a možná se bojíte fakt, že do něčeho spadnete. A nebo si připadáte, že už jste spadli chvílemi, ano, jo, přesně tak. No, nejde o nic jiného, než o dobu nutnou k tomu vzniku v realitě těch uzdravujících mechanismů. Ať už skrze lidi, nebo skrze, já nevím, nějaké situace. Já tam vidím velkou propojenost v tom, že vám se tady něco odehrává, ale do toho září už to zasahuje minimálně. Ještě tady máme v průběhu měsíce nějaké zbytky, ale vám se tady, možná to, co to natropilo, a vám se tady odehrává něco, co zároveň jakoby vám přitahuje ty jiné lidi do života a zároveň se to může konečně napravit a samozřejmě zároveň vám to tam tvoří tu neplechu. Jo, že tam je více takových, že to není jenom pro, jo, nikdy, jak se to říká, že nikdy, no teď mě napadlo takové to přísloví, že neštěstí teda nechodí samo, ale že
mohla to být opakující se záležitost, jo? Že to nekončí najednou. Něco, co neskončilo najednou, že to má nějaký postup, než to teda definitivně skončí. Ale už je to konec samotný, i když trvá. No a prostě ale mi to napadlo to, že... Počkejte, jak to zase sformuluju. Nic není jednostranné. Prostě má to vždycky i tu druhou stranu. Ale my se, protože nás něco bolí, tak jsme zvyklí se dívat na tu bolavou. Ale hledejme ty výhody. Hledejme tu druhou stranu mince. Tak, co to tady je? Tady v tom příchodu řešení, oddělení, přeseknutí, vyjasnění. Je to ten člověk, no v něčem, nad čím jaksi nemáte kontrolu, nad čím nemáte možná kompetence, jo, prostě někdo jakoby trochu rozhodne za vás, ale pro vás. No a taky to může být, že jste se neuměli bránit, jo, tak buď je tu někdo jako inspirace nebo motivace pro vás. No a co ten rytíř mečů? Vidíte zase eso holí. No, to může být jakože náhle, najednou, prostě se vám ukáže přesně ta práce, kterou byste chtěli. Přesně to místo, kde byste chtěli bydlet. Přesně ten dům, jo, který jste si vysnili. Přesně ten člověk, který vám úplně sedne. Prostě tady je něco takového. Něco v tom smyslu. To jsou boží ty karty, fakt. Císařovna opět na císařovnu a královnu pentaklu. Vy se dostáváte do své moci. Jo, s něčím. A jsou tady ti nápomocní lidé si budete umět poradit, jo, ne, prostě přijde vám to do života, příležitosti. No a já se ještě zeptám ty příležitosti, co to jako, no, já bych řekla, že je to taková magie života, která teďka působí, protože vy jste někde, nebo už jste se naučili nechat to na tom životě a někde jste mu fakt, jak už to bylo klíčové, to, co jste, kam jste nezasahovali. To bylo velice klíčové. Něco jste neudělali, nebo něco jste nechali být. Jo, že už možná vás to ani k tomu nepustilo, ale prostě není tam proč by se to nemělo stát? A teď se podívám ještě na tu 5 mečů. A to bude zřejmě ono. Ano, tady máme spravedlnost a síla. Říkám, něco jste dokázali. Je to taková ta energie, kdy není to jednoduché, ale necháte to být. Jo, nelítáte kde co jak zařídit a pořídit, abyste se zachránili, abyste něčemu zabránili. Necháváte to být. Toto vy, souvisí to s tou nouzi, jste byli schopni, tím jste dokázali tomu životu, že mu důvěřujete a on vám tady nese žně. Jo, v té formě, v které vy to potřebujete. Takže pro vás opravdu jsou tady žně něčeho, co vám udělá radost, co vás uvede do takového vnitřního klidu, do spokojenosti, do pocitu, že
věci jsou, jak být mají. Jo, jsou tady nějaké novoty, novinky, příjemné konce, nebo příjemný konec, příjemně něco se tu uzavírá. No a je to vlastně, jak kdybyste změnili ten bod přitažlivosti v sobě. No, to je ještě rytíř pentaklu a 4 holí. Jo, dostáváte se k tomu, co jste vždycky chtěli. Jo, k něčemu. Fakt vy tady nesete v sobě takové, já nevím, jak to říct, takové zlato, nevím, jak to jinak nazvat, a prosperujete. Jo. Můžete slavit, můžete se radovat, jo. Nevím fakt, jak to popsat, to, co tam cítím, že se dostáváte, jste v té přitažlivosti toho, co nadmíru potěší to vaše srdce. Moc hezký výklad. A já vám to moc přeju. Takže to je pro vás na září. Ať se vám to krásně naplní a mějte se hezky. Naschledanou. Jo, a kdyby náhodou něco, tak mrkněte na odkaz, kde prostě mám ty své služby, ať už je to harmonizační proces, nebo výklady, osobní výklady karet, nebo já nevím, konzultace, nebo cokoliv jiného. Mějte se moc hezky.